Poď, poď. Jo, jo, dobře. Jo, jo. Dobře, pojď. Tam. Tak, pěkně. Tak a do té spárky, jo? Pravou tam došáhneš. Tak a ještě vejš. Tam, úplně se tam zasekneš. Teďka buď to dáš nohu vejš, anebo doleva a doprava. A ještě doprava. Ještě vpravo je chyt. Lepší. Ten je dobrý? Jo, jo. Ten je dobrý. Tam šáhni tam. A teď si zvedni za to. Opatrně doleva dej nohy. Tak. A opatrně nic moc tam jako. Tam je jeden omaglajzovaný chyt vpravo. Vpravo, vpravo, vpravo. Ale není dobrý úplně, jo. Tam musíš opatrně zvednout. A strom. Na čistucha. Na čistucha. Pěkně. Na čistucha.